thank <music> you Že somnolence, sopor, koma. Je to kvantita, můžete to krásně jako odstupňovat a je to takhle docela jednoznačný a nějak se na tě nemusíte tolik zamešlet. Oproti tomu kvalita, to je pěkný nepořádek, protože samozřejmě, když hodnotíte kvalitu, tak tam máte tisíc různých stupňů od stínů šedí kvality. Jo? Kvalita to je těžký. Tak, ale Jaká struktura si bude zodpovědná za kvalitu. Samozřejmě, že kortex, vlastně mozku je korte. Takže tady vidíte ten rozdíl. Tady mi jde u kvantitě, mě jde hlavně o to, že jsem probuzený a že prostě ty hlubší centra jsou zaplý. Pro dobrou kvalitu musí mít dobrou funkci celého mozku. Není to oddělení. Není to od sebe oddělení? Pro dobrou kvalitu je předpoklad jako dobrý kvantity jo, do určitý míry. Jo? Prostě kvantita nebude dostatečná, tak nebudete ani kvalitně myslet. Že jo? Jo? Takže kvalita jde tam o ty vysoké funkce mozkové, jde tam o orientaci, že jste orientovaný. Přesně, že si uvědomujete sami sebe. To je to hrozně důležité. Takže já, já to shrnu pod orientaci. Ta je důležitá. To je orientace vlastně. Jo? že vám to pálí, víte, kdo jste, kde jste, co děláte teďka, proč jste tam a tak dále. A proto je taky složitý, jak jsem řekl, prostě kvalita, to jsou různé jako odchylky a to. A samozřejmě, co se zabývá tou kvalitou toho myšlení? No psychiatrie, že jo, psychologie, psychiatrie, to je přesně ono. A jsou nějaký termíny, které bychom asi po vás chtěli, abyste trošku znali. A já vždycky zmiňuji, halucinace proti iluzi. Abyste věděli aspoň teda tady ten flavor takový. To znamená, když má někdo halucinace oproti iluzi. Tak, co je iluze? Iluze znamená, že já něco vnímám, opravdu to tam je, nějaký předně, když je to vizuální iluze, když to bude zvuková iluze, znamená to, že něco slyším, ale můj mozek to interpretuje jinak. Jo? Jasný, takže je tam reálný podklad toho. To znamená, já vždycky říkám, za, za, dveřma vidím kabát a já si myslím, že to je člověk. To je iluze. To máme my pořád, neustále iluze. Že něco najdou. a my, to, my, když jsme zdraví a všechno je v pořádku, tak to okamžitě korigujeme. Aha, ne, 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 to je kabát. Ale pozor, lidi, co mají prostě nějakou poruchu, a může to být buď z důvodu teda trvalá porucha, z důvodu prostě špatného titru nějakých neurotransmiterů v hlavě, a nebo čistě nějakou organickou příčinou, to znamená nějakou ischemii přechodnou, tak oni tomu opravdu můžou věřit naprosto, že ano, tam je člověk za dveřma. Jo? Jo? Tak pozor, v té patologii ta iluze, jakoby, ano, já sice na chvilku to byla iluze, ale hnedka jsem to srovnal, jsem, můj mozek je v pořádku. Ne, tyhle lidi o tom, tomu věří naprosto a nepřesvědčíte. Jo? Tak to je jako, jo? Ale iluze znamená, důležité je, že tam ten reál, něco reálného zatím je. Oproti tomu halucinace znamená, že vůbec nic tam není, žádný zvuk nikde není slyšet a já něco slyším. Slyším nějaký hlasy. Jo? A nebo vidím, že jo, něco. Vidím bílé myšky, co kolem mě běhají, že jo. Typický deliria tremens, jo, že halucinujou. A to jim nevymluvíte, oni prostě to vidějí. nic tam neběhá, jo. Takže halucinace nemají reálný podklad. A zase můžou být vizuální, sluchový, jaký chcete, čichový. Jo? Okay? Takže iluze, halucinace, rozdíl. A samozřejmě, když je to patologický, tak oni tomu věří. Jo, i když halucinace, to by ty by fakt neměly být jako... iluze máme normálně, ale hnedka to korigujeme. Halucinace opravdu ty by jako ty normálně člověk nemáš. Jo? Jo? Dobře, a další termín, který je spjatý s tou poruchou té kvality, je prosím vás delirium. Co to znamená delirium? Delirium znamená vlastně teďka v současné době už se to velice zjednodušuje a znamená to vlastně zmatenost. Jo? Delirium znamená zmatenost. Starší obdoba deliria, termín, který se už neužívá a opouští se je amence. Jo, a stav. Ale delirium delirere znamená vybrázděný, jo, mimo, mimo, brázdu, takže dezorientovaný. A takže dáme dezorientace, desorientace, A typicky, berte to jako syndrom, to znamená, když je někdo dezorientován, jo, osobou, místem, časem, tak a je to díl a ta orientace jakoby kolísá, jo, nahoru, dolů, ta kvalita prostě se zhoršuje, zlepšuje postupně a tak můžete říct, když je design, že je v delíriu, jo? Ale těch příčin je mnoho. To můžou být prostě čistě organické příčiny, nějaký, to znamená, může to být třeba hypoperfuze mozku nebo nějaká hypoglykémie, a nebo to můžou být nějaký intoxikace. Jo? Třeba i když je to těžká intoxikace alkoholem, těžká, Jo? tak v tu chvíli, kdy ten člověk už je opravdu dezorientován a neví o sobě, neví, kdo je, nebo kde a podobně, tak můžete říct taky, že je v delíriu. No a to slovo má určitý vývoj. Jo? A kdysi tam byly nějaké podmínky, jako že se tam řadila třeba halucinace, že ten, ten člověk, když je dezorientován, zmatený, tak bude i halucinovat třeba a nebo bude agresivní a mnoho dalších jakoby projevů, které se k tomu jako řadili. V současné době není podmínkou, že by musel halucinovat, že mu musel být agresivní. Stačí opravdu, když je dezorientován. A co je dost typický je, a pre, primárně je to reverzibilní záležitost. Reverzibilní záležitost, to znamená, ta dezorientace trvá nějakou dobu, bo on je v tom de delirantním stavu ale posléze zase se vrátí a je orientován. Jo? A jak jsem říkal, důležitý je, že ty příčiny jsou jednak teda nějaká typicky jo, organická příčina, jo? to znamená i traumatický, že jo? trauma, CNS, hypoperfuze hypoglykémie a tak dále. A jak jsem říkal, další příčina je alkohol, a to teda významná těžká ebriéta, že jo? Při těžký, těžký otravě alkoholem opravdu ty lidi můžou být zmatený, ne, nejsou orientovaný časem nebo místem, nebo osobou. A v tu chvíli taky můžete říct, že jsou v delíriu. Ale pozor, k alkoholu se pojí ještě jiný termín, a to delirium tremens. A v tomhle tom případě. Naopak, tenhle ten stav vzniká tehdy, kdy vysazujete alkohol. Ale tohle to uvidíte jenom u prostě chronických pijáků, kdy třeba když jdou na operaci, tak po té operaci nemají přístup k alkoholu, začnou vlastně abstinovat a v tu chvíli je může prostě, můžou mít ataku delíria tremens, byť v současné době okamžitě se to řeší a oni nedospějí do té plný, jako plně vyvinuté formy. Ale historicky prostě typicky u delíria tremens, delirium teda je zmatený, Tremens, třese se a k tomu ještě může právě být agresivní a halucinovat. Jo? A tam halucina typicky se popisovala, ta mikrozopsie, která v dnešní době už tolik není, protože někdy taky jak jste zvyklí výdat myšky. Že jo? To znamená, prostě oni mají halucinou nějak jinak, prostě podle toho, vlastně s, čím, jako, s čím se běžně stýkají. Pozor, delirium tremens vzniká čistě při abstinenci a vysazení teda toho alkoholu. Jo? Tak a teďka, aby jsme se zase vrátili k delíriu. Tak když to zhrnu znova. Příčiny delíria, což znamená stavu zmatenosti, tak to je takový kolísavý stav zmatenosti, víc zmatený míň, prostě kolísová kvalita, je způsobený buď teda nějakýma organickýma příčinama, nějakou hypoperfuzí, traumatem, jo, hypoxí, hypoglykémií, Jo? A nebo zase intoxikací. Třeba například tím alkoholem, jo? jako vážnou, vážnou těžkou intoxikaci. Tak a teďka je tady ještě další velice důležitý termín, a to je demence. Co znamená demence? Demence znamená, že u toho dotyčního ubývají neurony. Tam tam je prostě nevratná ztráta neuronů, což může být způsobený, že jo? to jsou ty klasické nemoci, jako třeba Alzheimer nebo Parkinson, jo? pozor, Parkinson je o demenci, taky nejen o, o poruchách pohybu, a, nebo třeba Jakob Kreuzfeld, jo? Jakob Kreuzfeld. O co tady jde, že přesně Člověk má demenci, to znamená, má poruchu, jak si, dejme tomu, zejména co se týče výbavnosti, paměti, nevybavuje si slova. Jo. Když, když třeba ho požádáte, aby spočítal 1 plus 1, to zvládne, ale třeba za chvíli si nepamatuje, že spočítal. Jo? Ale je tam prostě, jsou tam ty výpadky té paměti. A pozor, během té demence, kde vlastně ten mozek je už jako na svém limitu, tak když dojde k nějaký lehký dekompenzaci toho mozku, tak může nastat stav týhletý vážný zmatenosti, kolísavý. A samozřejmě lidi, jak jsou starší a starší, tak častic právě upadají do tady těch stavů tý zmatenosti a právě uži, můžete krásně užít termín delirium, že jsou prostě v deliriu, přechodně většinou. Jo? Takže pozor, demence může být taky podkladem, a typicky je, pro nějaký stavitý zmatenosti, čili delírie. Jo? Tak a pozor, oproti tomu schizofrenie lidi, co mají klasickou schizofrenii, tak tam není porucha orientace, jo? Oni mají nějaký bludy, že jo, mají iluze a a halucinace, a tomu věřej. To jsou prostě jsou jsou jakoby v rámci těch bludů ty změny, ale prostě že že by, že by vám popřed nevědí, jak se menu a podobně to ne, jo? možná až nějaké ty těžké jako stavy, ale to potom je spojený spíš s nějakýma katatonem a tak dále. Jo, ale prostě klasický schizofrenik nebude dezorientovaný místem, časem a osobou a ta kvalita prostě nebude lítat nahoru a dolů. Jo? No a potom je ještě další velice zajímavý termín a to je pseudonemence. A to je důležitý hrozně pro vás, protože ta pseudonemence, pseudonemence, to jsou stavy, které simulují tu demenci, ale tak, jak je ta demence definovaná, co znamená, že je tam nevratný úbytek neuronů, to znamená, že obě mozku se zmenšuje, tak tady ten mozek je v pořádku, ale klinicky ten člověk vypadá, jako kdyby měl demenci. A tohle z toho, tyhle ty pseudodemence to je vlastně hrozně důležité, aby vy jste dokázali odlišit, respektive zjistit, že by to mohla i pseudonemence, protože tímhle významně změníte jako prognózu toho dotyčního a změ, změníte jim vlastně kvalitu toho života, který jim ještě zbývá, protože ty pseudonemence jsou vratný a co, jsou to vlastně jenom stavy, které simulují tu demenci. Jo? A váš úkol je poznat, že Aha, to by mohlo být pseudo. A já to můžu léčit, já to můžu vyřešit netka. A ty tři hlavní, které bych chtěl zmínit, je jednak snížená hladina tyroxínu, jo, T3, T4, to je může simulovat demenci, takže může způsobit pseudonemenci. Potom deficit B12, vitamínu B12. Pozor, to je. Samozřejmě, vy, vy znáte toto to spojení s tou megaloblastickou anemí, jo, nebo perniciozní. Pozor na to: když člověk bude brát hodně folátů, tak nebude mít megaloblastickou anémii. Jo, tím, tím těma folátama přeběte tu příčinu, ty anémie a vyřešíte anémii. Ale co nevyřešíte, je, ta možná pseudonemence, respektive tam mnohem častější než nějaké poruchy v rámci CNS, jsou poruchy v PNS, takže typicky polyneuropatie anebo mononeuropatie. Jo? Třeba vypadne lícní nerv a podobně, a člověk neví, proč, proč, se to stalo a nakonec se zjistí, že to byl jenom deficit B12. Takže u deficitu B12, ano, můžou být anémie, typicky megaloblastická, ale pozor, když někdo bude brát velké dávky folátu, a ne teda B12, ale folátu, tak zcela napraví tu anémii. Takže v krevní obraz bude normální, anémie nebude, ale tohle z toho zamaskuje ten deficit B12. A foláty nenapraví tu tu polineuropaty nebo mononeuropaty a nebo dokonce tu pseudonemenci. Takže nespolehejte se na krevní obraz, který opravdu může být normální, ale naberte na hladinu B12. A pokud někdo s demencí nebo respektive s pseudonemencí, má obtíže a zjistí, že má snížený množství B12, dodáte B12 a ten stav by se měl upravit. Samozřejmě tady to závisí na tom, ta úprava jak dlouho ten stav trval. Že? Jo? Čím díl bude v deficitu a v tý nějaký s těma obtížema a tím hůř se to bude napravovat. Jo? A do, určitý míry potom to nemusí být vratný. Takže myslet na tenhle ten stav a nabrat na B12 na hladinu a zjistit, zda je tam deficit nebo ne. Jo. Takže to je další příklad. No a jako třetí příčina té pseudodemence, to si zapište, nebo si zapíšeme normotenzní, normotenzní hydro, C, F, a ten se projeví typicky triádou poruchou chůze, demence, neboli v tomhle případě pseudodemence, takže ten stav velice simuluje tu demenci a, a inkontinenci moči. Ale zase pamatujte, je to opět jedna příčina jakoby demence, bez úbytku neuronů zatím, která, když se napraví rychle, tak ten stav se normalizuje. Jo. A to řešení je velice jednoduché. Je to operační řešení, kdy zavedete katetr, který spojuje ventrikuly, mozkový ventrikuly a peritoneum. Zavadíte takzvaný ventrikuloperitoneální šant. A nebo teda ventrikulu taky atriální šant. To je zase, že to nebude ústit do peritonea, ale do typicky pravý síně. Jo? Ale to je jedno. Prostě je to nějaká spojka, která odvádí likvor vlastně bokem do buď peritonea nebo atrií. A samozřejmě ten ten katetr je vybaven nějakým ventilem, který udržuje určitý tlak v těch likvorových cestách, ale ten tlak je nižší než původně. Jo, oni právě mají ty problémy z toho, že ta tenze v těch likvorových cestách je vyšší a díky tomu, že vypouštíte ten likvor bokem, tak snížíte ten tlak v likvorových cest, který se udržuje zhruba mezi 8 a dejme tomu 11-12 cm vodního sloupce. A v tu chvíli, když provedete tenhle ten šant, tak výrazně zlepšíte tu demenci, respektive pseudodemenci. No a řekli jsme si kvantitu a kvalitu. Jo? Takže abyste nějaký termíny znali z kvality, hlavně ať víte, co je halucinace nebo iluze, to se vás určitě zeptám. A třeba co je demence, nebo co je delirium. Tak, ale teďka ten důležitý termín. To, Tohle si pletou i lékaři. Je. je to termín lucidita. A termín lucidita, lucidita znamená že má 100% kvalitu i kvantitu. To máte všichni, vy jste všichni lucidní. Máte čistou, jasnou mysl. Jo? Lucidita, jasná mysl. Jo? Až se ve zprávě dočtete, že pacient je lucidní a orientovaný, tak to orientovaný je tam už zbytečně, protože to slovo lucidní jo, říká o Takže buď můžete říct, že je lucidní, ale můžete říct, že je vigilní plus, plus orientovaný. Jo? To je vigilní Jo, je bdělý plus orientovaný. Jo, tak to je takový. Tak. Tak jdeme dál. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.